pojďte se s námi podívat do kraje, odkud jste neviděli jediný filmový záběr a o němž jste nečetli žádnou reportáž. Je to kout Polonínských Karpat v nejvýchodnějším cípu republiky. Tady leží i poslední vesnice Československa, Nová Sedlice. Byla to vždycky chudá země. Zadarmo tu byl jen stavební materiál, nepálené cihly z hlíny promísené obyčejnou slamou. Obživa z této neúrodné a vyčerpané horské půdy se dobývala velmi těžko. Po generace tu byla tvrdá práce údělem horalů i dětí, jejich dětí. Ale dnes se i zde otvírá mladému pokolení nová cesta. Z oken staré školní budovy je už vidět na stavbu velké moderní školy. Odtud bude vycházet vzdělaná mladá generace. Mnozí z nich půjdou do nových továren, které se stavějí v blízkých městech. Tak přichází do nejvýchodnějšího koutu naší republiky nový život, o kterém se tu nikdy ani nesnilo.